Já vás slyším. Dobrý, dobrý. Skrývej city, buď skříňka zamčená. To táta chtěl, ty dny pryč jsou. Tohle je vaše první zkušenost s dabingem. Musí je potřizovat, je to fajn, je to jiný. Skrývej city, buď skřínka zamčená, to táta chtěl, ty dny pryč jsou. Svět zná tvář mou, najednou. Strefujete se nějak do jejich slov, aby to bylo přesné? Je to obtížné tohle? No pro mě jo, ale Ondřej je tak jako šikovnej, že to vždycky zastaví, nebo mi třeba řekne, že jsem delší, nebo někde zase naopak kratší. Ta písnička je moc pěkná. Ztotožnila jste se s ní? Je krásná, no, jasně. Jo, ta postava je něčím vlastně smutná. Slyšela jste tu původní písničku, ten původní text a tu původní zpěvačku, která to interpretovala? Slyšela, zpívá krásně. A v anglickému textu nerozumím, takže jsem v pohodě. Ta píseň, kterou si budu dávat na desku, tak tomu budu přistupovat jinak. Tak to budu jako na 1000% mě, tak budu si tam dávat, co chci, když to tady je jasně daný, jak to má vypadat. A o to je tady právě Ondřej Izný. Takže já jenom poslouchám jeho povely.